Si la tierra tiembla, se hunda en el mar. Si la tierra tiembla, nadie se va a salvar. C'est la grève des cars et ces connards veulent rien savoir. Madame Oscar est en pétard. Il est déjà 7h moins le quart. Trop tard pour son feuilleton du soir. Ça la met dans une colère noire. Qui va ramener Madame Oscar? Il est trop tard, Madame Oscar. Alors elle descend jusqu'au bar, par ses voiles, Pierre Zanzibar veut la ramener dans sa moire. Mais Zanzibar est au billard, puis ce matin qu'il arrête pas de boire. Il veut pas croire à ces histoires de grève de cartes, feuilleton du soir. C'est moins le Jsme si dali jeden z úkolů. Musíš nahlas, protože jinak se to vypne. My jsme si opravdu dali jeden z úkolů, že když už jsme byli na Vocase a podívali jsme se, že na tom Vocase jste taky, tak jsme si oddychli a řekli jsme si, jsme stejně dobrý. Máme soupeře a máme s kým bojovat. A jelikož jsme to vybojovali lépe, tak o to jsme ještě šťastnější.
ale vy jste to vybojovali na 7. místě, neuvěřitelně, na nováčky. A ještě k tomu v 6. A pozor, teď to vůbec nemyslím špatně. 2 dámy v posádce, to úplná frajeřina. A my bychom vám tamhle chtěli umožnit dostat se na čestné místo, ale teď nevíme, co tam napíšeme. 8. 8? Tohle. 8. Dívej se, takhle. Pojď, přitul se tam do blízku. Se mu tam nevejde. T'as beau t'appeler Oscar Tramor, te v'là tout seul comme un rat mort.